První den spolu. V Hradci Králové oblíbená novoroční akce se konala 1. ledna 2020 od 16 hodin na Velkém náměstí. Letošní počasí nemělo chybu. Teplota se držela nad nulou, nefoukal vítr a na náměstí proudily davy občanů už od odpoledních hodin. Na velkoplošné obrazovce bylo možné sledovat sestřih událostí z uplynulého roku a jako občerstvení nabízelo vedení města zdarma tradiční čočkovou polévku, čaj a punč. Těsně před 18. hodinou se náměstí zcela zaplnilo. Tisíce lidí vyslechli krátký novoroční pozdrav primátora města. Jsem rád, že zase po roce se tady s vámi mohu potkat a popřát vám do nového roku hodně štěstí, spokojenosti a především zdraví. A poté se rozezněl zvon Augustin. Novoroční oslavy letos připomněly první republiku, kdy Hradec vzkvétal díky Josefu Gočárovi. Od jehož narození letos uplyne 140 let. Ohňostroj doplnila hudba jazzmenů Bennyho Goodmana a Glenna Millera. Záznam celého ohňostroje naleznete na našem YouTube kanálu. Přejeme vám šťastný nový rok!